Vítejte u středečního novinkového souhrnu. Máme pro vás spoustu informací, spoustu zpráv, spoustu novinek, spoustu zajímavých aktualit o herní dění. Budeme se bavit o takových věcech, které už v průběhu možná skoro natáčení a ještě před vydáním těchto novinek se naplno projeví, naplno se odhalí, ale my zatím máme jenom nějaké spekulace. Budeme se bavit o slibných věcech, jako třeba případnému vydání prvního Red Deadu, Redemption na PC, nebo třeba o tom, že se chystá odhalení nového důmu nebo třeba zítra odhalení mednu a tak dále. Prostě vlastně je tam toho docela dost. Jsou tam bohužel nějaké odklady či otevírání nových studií, ale já to nebudu všechno tady týzrovat takhle na začátku. Pěkně nechám Jirku, aby do toho skočil a odvyprávíme vám to v nadcházející hodince komplet sakum prdům. Power. Tak já do toho rovnou skočím, vy můžete do toho skočit společně se mnou po hlavě nebo rovnejma nohama, čemu dáváte přednost, já vám nechávám tu, tu svobodu jakkoliv, nebo třeba kufr. Tak jde, bombu. <laughs> <laughs> A by si chytit rosa, <laughs> aby se <jsi> dělal <laughs> Ne, na... to <laughs> <laughs> Ne, to je dobrý. <laughs> A brkli <prehlej> si sundá. <laughs> Dobře. <laughs> to nebyl tak dobrý vtip. <laughs> já už potřebuju málo. Chápu. <laughs> <laughs> Pochopili jste určitě tu jemnou narážku na základě tady té paralely s tím bazénem, my vám to nejspíš jasný, nemůžeme mluvit o ničem než o japonském asasínovi. <laughs> Trošku to povídání komplikuje skutečnost, že vy s největší pravděpodobností v tuhle chvíli víte už víc než my, protože my natáčíme po třetí hodině odpolední v takový obvyklej čas novinkový souhrn, ale nový Assassin's Creed, ten z Japonska, bude formálně představený a přiblížený prostřednictvím nového videa až v dnešních 18 hodin našeho času. A tahle ta doba, předpokládám, z vašeho pohledu už minula, takže my vám tady budeme tlumočit jenom základní informace, které jsou k dispozici, těch opravdu není moc, a potom nějaké neoficiální zprávy a spekulace, které nám k nám v těch uplynulých dnech doputovaly. To, co víme s jistotou, že Assassin's Creed, ten další, který až dosud byl označovaný jako Codename Red, dostal oficiální podtitul Shadows, ale ty oficiální informace od Ubisoftu, který se nám tenhle ten francouzský vydavatel chystal tlumočit až dneska v odpoledních hodinách posléze doprovodila řada úniků a neoficiálních zpráv, takže jsme se například dověděli i třeba na základě popisku jednoho z YouTubeových videí přímo od Ubisoftu, že s největší pravděpodobností tato hra vyjde 15. listopadu a předpokládám, hmm. že součástí toho videa, který dneska bude mít premiéru, tak ta informace bude. Konec konců o tom listopadu už se spekulovalo dřív opět Jasno. neoficiálně. Měli bychom se taky dočkat informací o Season Passu, ten by se měl prodávat snad za 40 dolarů, nabídnout by měl dvě rozšíření, z nich každý se pak bude prodávat i samostatně za 25 dolarů. A taky se zdá, že Assassin's Creed Shadows už nebude k dispozici na konzolích PlayStation 4 a Xbox One, že bude jenom na PC a současných konzolích, to znamená PS5 a Xboxu Series. Dokonce v noci na dnešek unikly i nějaký první artworky nebo titulní obrázky, které mají zdobit obal se hrou. No a ty znovu vlastně potvrzují, alespoň z našeho pohledu, teďka ty informace o premise, které byly k dispozici už dřív. Opět se něco v noci na dnešek objevilo na internetu a v zásadě to odpovídá dá všem těm dosavadním spekulacím, tedy že hrdinové jsou dva, že muž se jmenuje Yasuke nebo je minimálně inspirovaný, že hra by měla začít na otrokářský lodi, na kterou zautočí piráti. Všichni, včetně manželky toho Yasukeho, mají být zabitý, on je zachráněný, později v Japonsku si osvojí samurajský umění. No a pak je tady ta druhá postava, ženská hrdinka, která se jmenuje Naoeo, a má být nejprve ve sporu s tím Jasukem. Oba hrdinové mají být nepřátelé, ale později se z nich stanou z nějakého důvodu spojenci. Tyhle ty informace v minulosti opakovaně tlumočil Tom Henderson z magazínu Insider Gaming. V noci na dnešek je taky vlastními kanály poslal do světa Jonathan, který už v minulosti informoval o nejrůznějších hrách od Ubisoftu. Velice aktivní byl třeba v případě Assassin's Creed Mirage. Další věci tady ale na tomto místě skutečně nemá smysl rozebírat, protože my bychom všechno museli komentovat s tím, že se jedná o neoficiální zprávy spekulace dohady, domněnky, jak už bylo řečeno, prostě dneska se to tak sešlo, hmm. že my natáčíme v době, kdy prostě to video ještě není k dispozici, ale vy už pravděpodobně víte a my nepochybně budeme o novém Assassinovi informovat u nás na webu a dostaneme se k němu buď v nějakém samostatném videu dodatečně, nebo v pátečním souhrnu. Další zprávy hmm. se budou týkat Red Dead Redemption jedničky, tedy hry, která zatím v tuhle chvíli je na všemožených platformách. V loňském roce vyšla na PlayStation 4 ve vylepšený verzi a dorazila třeba i na Switch, ale furt není na PC. A to je něco, co hráče dost dráždí, vzhledem k tomu, že Red Dead Redemption 2 na PC je, ostatně i Red Dead Revolver si můžete zahrát na PC, ale uh, pořád RDR jednička prostě chybí a hráči. Ten Red Dead Revolver se nemůže zahrát na PC. To nejde. Ne. S čím si to Tá, nebo, nebo jsem to hrál v nějakém emulátoru a to jsem se demaskoval takhle trošku. Tak <laughs> <laughs> to fakt není, jo, no, není to. Na ok, možná máš pravdu, jako že já jsem říkal v rychlosti. Ne, no asi jo, asi máš pravdu, že to říkáš, ale kde jsem to hrál, proč jsem to hrál? Proč jsem hrál na PC, je to možný, že jsem to hrál na PC, ještě mi to nebude dobře. No, ten si nemůže to zahrát na PC, dobře, tak se omlouvám, tak prostě budeme se bavit o Red Dead No tak zkrátka jednička to platí, na PC prostě dispozici není a hráči pořád při nejrůznějších příležitostech tak jako uh, prosí Rockstar nebo uh, vysílají takové ty dotazy jako proč, proč si to nemůžeme na tom PC zahrát. No a teď se zdá, že to volání mnoha letý bude vyslyšený. Zatím to není oficiálně potvrzený, zatím Rockstar nevydal žádnou tiskovou zprávu, žádnou oficiální informaci, ale Insider s přezdívkou Test 2 si všimnul, že v datech vlastně launcheru Rockstaru tak se objevuje prostě samozřejmě v těch datech takový jako metapopisek her, které jsou tam k dispozici a u RDR jedničky, Red Dead Redemption jedničky je uvedeno, kromě toho popisu té hry jako takový, že now playable on PC, samozřejmě na venek, jo, na frontendu to vidět není, backendu takhle to vidět je, nebo nějakým způsobem v těch datech, čili je to spíš nějaká taková jako příprava, ale to, jak je to tam zapsaný, to vypadá dost explicitně, dost jako jasně, že by to skutečně takhle mělo být, dokonce včetně Undead Nightmare toho DLCčka, takže teď je to možná jen otázka času a samozřejmě to vyvolává další otazníky, jako co to bude za verzi, je to taková ta verze, která teda přišla pro PlayStation 4, tedy nějaká mírně vylepšená verze, nebo bude na úrovni takový té enhanced verze pro Xbox, Xbox One X, jo? nebo co to vlastně bude, tak to teďka vysí ve vzduchu a jak říkám, žádný oficiální oznámení, ale tohle je dost jako jasný. Takže myslím si, je to tady konečně. Konečně to tady je. Dobrá, pojďme dál, pojďme k Sony, protože tahle japonská společnost prezentovala svoje finanční výsledky za uplynulý období a nechala nás tak už tradičně trošičku nahlídnout do zajímavých statistik, ale taky zákulisí týdle firmy. Dozvěděli jsme se například, že hit Helldivers 2 se stal vůbec nejrychleji prodávanou hrou od PlayStationu. Titul výrazně předčil očekávání společnosti, když za prvních 12 týdů prodal 12 milionů kopií na PC a PlayStation 5. Tedy současně, ale je to opravdu obrovský úspěch, nový rekord pro Sony ve smyslu rychlosti prodávání nějaký nový hry. Helldivers 2 tady dokázali překonat i God of War Ragnarok, který prodal 11 milionů kopií za prvních 10 týdnů. Samozřejmě tady se sluší dodat tedy to, že God of War Ragnarok byl v tu dobu k dispozici jenom na PlayStation 5, ale to nic nemění na tom, že úspěch Helldivers 2 je opravdu velký. Ve smyslu příjmu herní divize Sony zaznamenala v minulém finančním roce další rekordní období, pochlubila se firma, a to bez ohledu na to, že se prodalo o 4 miliony méně konzolí PlayStation 5 proti původnímu cíli, který si firma stanovila. Sony za uplynulý fiskální rok poslala do obchodu skoro 21 milionů konzolí, celkem tak má teďka PlayStation 5 na kontě 59,2 milionů kousků. Původně bylo cílem prodat v tomto finančním období 25 milionů konzolí. Pro aktuální finanční rok, tedy rok, který končí v březnu Březnu 2025 pak Sony odhaduje, že prodá 18 milionů konzolí PlayStation 5. Zdá se, že v tomhle období ale firma neplánuje vydat žádnou velkou hru z existujících značek, to je důležité, neznamená to, že nevíde žádná velká hra, ale z těch existujících značek. Výjít by naopak měla například nová online akce Conc Conc Concord od Firewall Studios, tady jsme byli ujištěni, že tenhle ten titul to stihne. Pokud jde o počet aktivních měsíčních uživatelů PlayStation Network, tak ten vzrostl meziročně o 10 milionů na celkem 118 milionů. Prodej softwaru na P4 a PS5 vzrostl potom o víc než 22 milionů na bezmála 287 milionů pro To je opravdu obrovský číslo. No a jak si už asi domyslíte, tak prodej digitálních her pořád posiluje, teďka tvoří 70%, tedy ty digitální Kopie z těch celkových čísel. Loni to pro srovnání bylo 67%, takže pořád to sice relativně pozvolná, ale roste a obrátilo se to ve prospěch těch digitálních. Já budu pokračovat ještě na vlně těchto informací ze Sony, protože společně samozřejmě s těma výsledkama finančníma Sony konečně přišla se jmény a mluvím množným čísle, jmény lidí, kteří povedou Sony Interactive Entertainment, tedy jednoduše řečeno herní divizi Sony, divizi PlayStation. My už nějakou dobu věděli, že odejde Jim Ryan, tehdejší ředitel, generální muž číslo jedna PlayStationu. Ten jeho odchod byl definitivně završený 1. dubna, kdy tedy skutečně odešel, byť už v té době se to vědělo. Byl dočasně nahrazený Hirokim Totokim. Nicméně přes měsíc jsme prostě čekali, kdo Hirokiho Totokyho nahradí. Čekali jsme na oznámení nástupce, až jsme se tady dočkali oznámení nástupců dvou. A těmi budou Herman Hulst a Hideaki Nishino. Tisková zpráva přináší vysvětlení, jak si to tihle dva pánové rozdělí. Herman Hulst, který samozřejmě je nedílně spojen se studiem Guerrilla Games, ale později tedy byl spojený se svojí pozicí prezidenta PlayStation Studios, tak se posune tedy na tu úroveň generálního ředitele Sony Interactive Entertainment. Od 1. června to platí samozřejmě i pro Hideakiho Nishina a a Herman Hulst bude mít dál vlastně na starost ty studia, respektive business, který se kolem těch studií točí, hry jako takový, byť v tom nejširším možném kontextu, jako někdo, kdo prostě na to dohlíží z hora a řeší prostě tu celkovou strategii, pak s dílčíma, manažerama, který bude mít pod sebou. Hideaki Nishino je naopak člověk, který se víc než na hry zaměřoval v Sony na hardware, na obecně, on vedl studiu, skupinu Platform Experience, takže konzoli jako takovou, strategii právě toho, jak bude konzole fungovat, jaký hry tam budou, jaký zážitky v úvozovkách hráči dostanou a podobně. A tohle jsou věci, kterým se bude dál věnovat, byť zase z té pozice generálního ředitele, takže bude mít víc na starost takový ty obchodní záležitosti kolem konzole jako takový. Ta tisková zpráva, která samozřejmě cituje i Hirokiho Totokyho, který jim to předává, řekněme, tak vlastně mluví o tom, že tímhle způsobem má nastat nějaká velice efektivní synergie fungování dvou uh, úžeji zaměřených specialistů, a takhle proto je prostě spojujou a že to má samozřejmě prospět Sony, respektive divizi PlayStation k tomu, aby prostě mohla růst a mohla, mohla fungovat i v nadcházejících letech. Sám Totoky, Hiroki Totoky, dál v Sony zůstává, protože on je finančním a provozním ředitelem Sony, takže skutečně ta jeho pozice generálního ředitele PlayStationu byla pouze dočasná, takže on tam zůstává a vlastně bude přímým nadřízeným těhle dvou, jemu se budou oni do určitý míry zase v nějakých provozních a obchodních záležitostech budou se mu povídat. Oba vedoucí pracovníky budou mít, jasn, budou mít, jasně stanovené odpovědnosti a budou řídit celkovou strategii vedoucí k prohlubování vztahu se stávajícími uživateli PlayStationu i poskytování herní zážitků pro nové publikum. To je jeho část citace z tiskové zprávy a jak si asi umíte představit, tak je to zpráva od Sony, takže Herman Hulst hmm. i Hideaki Nishino si samozřejmě pochvalují a to, že ta jejich kariéra se posunula tímhle směrem, moc si toho váží, neberou to jako samozřejmost, ale jako velkou výzvu a těší se samozřejmě na tu práci na nový pozici. Hiroki Totoky pak ještě potvrdil v závěru té zprávy, že v průběhu května tohoto měsíce bude Sony dál komunikovat nějakou svou dlouhodobější vizi, ale mm -hmm. tam právě on mluvil o Sony jako o takový, to znamená o celé společnosti. Nicméně řekl, že to bude i úžeji zaměřeno na herní divizi. A někdo z toho čte, že se tady chystá, že to bude jedna z těch částí té komunikace, že tady možná opravdu jako chystá ta velká tiskovka vlastně pro koncový zákazníky, pro hráče, pro nás, pro média, to znamená prostě nějaká prezentace her, ale to on jako přímo nenaznačil nebo jako neřekl, že něco takového proběhne. Ne. Jenom, že prostě ještě v květnu bude Sony něco dál komunikovat, tak uvidíme, můžeme to možná chápat jako nepřímý potvrzení, ale jak už tady padlo, tak oficiální ta PlayStation akce nebo State of Play stále není. Dobrá, pojďme dál v další novince. Se podíváme na Finals, na multiplayerovou akci od Embark Studios, která se koncem loňského roku stala velkým hitem, velkým fenoménem a poměrně dlouho to vypadalo, že má zaděláno na dlouhodobý úspěch, že to není jenom nějaká kometa, která za září prolítne a zapadne. Teď to ale bohužel působí, jako by na ten skvělý debit se nepovedlo tak úplně navázat a zdá se, že snad projektu trošku dochází dech momentálně. Podle jeho korejské společnosti Nexon, která studio vlastní, si totiž když Finals vedou hůř, než firma očekávala a než si přála. Druhá sezóna podle Nexonu nevedla k tomu očekávanému nárostu aktivních hráčů. Krátkodobě se skutečně měla v březnu projevit pozitivně, v březnu, kdy ta druhá sezóna debitovala, ty čísla se zvýšily, ale ty příjmy nebyly dostatečné a hlavně ta retence, ta nedosáhla těch u úrovně, kterou si firma přála nebo kterou očekávala. Empire v tuhle chvíli podle finanční zprávy, již prostřednictvím jsme se tyhle informace dověděli, informace že spolupracuje s Nexonem na tom, aby se zjistilo, v čem je vlastně problém a podařilo se třeba společně najít řešení. I když neznáme statistiky ze všech platform, těch ostatních, můžeme se podívat alespoň na to, jak si Finals vedou na Steamu, už tradičně podle Steam DB, to je ten zdroj, ze kterého vycházíme a podle kterého se budeme orientovat. Teďka hraje v maximu denně. 15 000 lidí současně finals. Hmm. To samozřejmě není úplný propadák, ale je potřeba to zasadit do nějakého kontextu, protože absolutní vrchol hra zaznamenala už před pěti měsíci. Tehdy hrálo v tom absolutním maximu přes 242 tisíc lidí najednou. Bylo samozřejmě jako zcela pochopitelné, že to není úroveň, kterou se autorům podaří zvyšovat do nekonečna nebo dlouhodobě udržet. To prostě není možné. Je něco vždycky nějakým fenoménem, je to módou, vystřelí to a pak to klesá, ale tady ten pokles je opravdu výraznější, než hmm. by bylo zapotřebí v průběhu toho března, jak právě dokládá i takový graf ze SteamDB, to, co vlastně tvrdí Nexon, skutečně ty čísla aktivních hráčů krátkodobě vzrostly, ale jinak je patrná dlouhodobá sestupná tendence, která pokud by takhle pokračovala, tak by opravdu nevypadala pro finals příliš lichotivě a je to znát, že já samozřejmě nemám žádný jako řešení, nebo mají výváři udělat to nebo tamto, ale jasný, že jako něco musí udělat, protože o hráče přichází a je potřeba učinit nějaký změny, přidat obsah, změnit něco na tom, jak dělají a co dělají, protože to vypadá, že se jich drží ty dlouhodobí fanoušci, ale i ty postupně hmm. prostě uh, odpadávají, ale že se jim nedaří nabírat nový zájemci a že z nějakého důvodu část hráčů třeba v tom nenašla takový zalíbení, jak si na začátku mysleli. Přitom ještě před tím vydáním to vypadalo na opravdu, že zaděláno na obrovský úspěch. Informovali jsme tady o tom v novinkových souhrnech diváci ty si určitě vzpomenou, že ještě ta hra ani nebyla k dispozici, byly jenom nějaké zkušební verze a mluvili se o tom, že Ježíš Maria, to tady máme nějakou úplně novou velkou značku, která může na několik let dopředu třeba úplně zamíchat kartama, pokud je o FPS. Hmm. Další zpráva se bude týkat hry Prison Architect 2. Když jsme se o hře bavili naposledy, tak to bohužel nebyly dobré zprávy, protože jsme tady mluvili o vlastně už druhém odkladu vydání, to znamená z května se rázem stal začátek září. A v té době, kdy jsme o tom mluvili, tak se dalo spekulovat nebo na základě informací od vývojářů tak nějak jako usuzovat, že jednoduše prostě ne všechno se podařilo stihnout a že výváři prostě potřebují tu hru ještě chvilku ladit, než ji což vyvolalo i pozitivní reakce ve smyslu jasně, nevím, to si času, kolik potřebujete, hlavně ať to stojí za to. Nicméně teď se dozvídáme, že ta situace kolem té hry možná není ovlivněná jenom tím, že by výváři nestíhali nebo nějakým způsobem se nedařilo všechno dobře dokončit, ale pravděpodobně tedy byla zatížená i skutečností, že se vlastně Studio Double Eleven, který za Prison Architect 2 stojí, loučilo s paradoxem, co by s partnerem na vydání téhle té hry a teď jsme se tady dozvěděli, že ten vztah skončil a že se tyhle dvě společnosti rozešly. Je důležitý samozřejmě mezi, co to znamená. Paradox Double Eleven nevlastnil, to je první věc, takže to studio stálo samo o sobě, nicméně bylo najatý na práci na značce Prison Architect a to už v roce 2019, kdy Paradox tu značku získal pro sebe a i nadále ji drží, tedy nutno říct, což vyvolává určitou komplikaci. Double Eleven se jako první pustili do práce na konzolových portech první hry. A pak se pustili tedy do vývoje té dvojky. Pracovali, pracovali, až tedy došli do toho z toho aktuálního bodu a paradox oznamuje, že po devíti společných letech opouští po devíti, takže oni začali pracovat mnohem dřív, než v roce 2019, pardon, tak po devíti společných letech opouští studio Double Eleven sérii Prison Architect a teď vlastně jako paradox vymezuje, že Prison architekt 2, bez ohledu na to, že do vydání zbývají teď nějaký čtyři měsíce necelý, takže už prošel certifikací na všech platformách, čímž je kontrakt mezi Double Eleven a Paradoxem uzavřen, dokončen a to studio tudíž jako může odejít. A odchází proto, protože se společně ty dvě strany nebyly schopný dohodnout na přijatelných prostě podmínkách další spolupráce, jednoduše. Hmm. Neuzavřeli prostě další smlouvu o spolupráci, protože prostě nebyla přijatelná jednou nebo druhou stranou No, bohužel detaily k tomu jako v tuhle chvíli nemáme. Uh, Prison Architect 2 tak zůstává v nějaký jako téměř hotové verzi, certifikovaný verzi pro všechny cílové platformy, byť tedy úplně nedokončený verzi, zůstává v paradoxu a paradox na to najal nový tým. A tím týmem je brazilský studio Koku, což je studio, který vlastně funguje co podpůrný tým, který se nechává najímat k vývoji dalších a dalších her. Například ve svém portfoliu mají spolupráci na hrách jako Horizon, oba díly pro Sony, Sniper Ghost Warrior pro CI Games, Call of Duty, pro Vision, Roblox a další a jediným takovým jako rozdílem u prezidenta architektu dvojky je to, že teď je to jejich projekt celý, od začátku hmm. do konce, ve smyslu toho, že uh, jenom nepomáhají s nějakou částí. Oni ale do vývoje Prezident Architektu 2 už byli zapojeni, jak odhalil Paradox, a to už od konce roku, kdy měli tedy uh, samozřejmě pomáhat Double Eleven, ale zároveň už asi s vědomím toho, že to převezmou, tak uh, řešit prostě nějakou budoucí vizi, celkový směřování toho, kam se to má posouvat třeba po vydání, a tudíž teď mají být těmi nejlepšími nebo těmi nejvhodnějšími, kdo má pokračovat v tom samotném uh, samotným vývoji. No a co se tý týče vyjádření někoho z Double Eleven, protože pod tímhle příspěvkem je podepsaný paradox, tak na, ten, na to vyjádření došlo. Uh, Gus Wright, creative director uh, z Double Eleven, creative director Prison architektu 2, tak uh, vlastně zveřejnil takový dlouhý blok. Já jsem se dělal nějakou srandu, že o tom napsal knihu, a fakt je docela dlouhý blok, ale je to taková jako diplomatická uh, verze, bych řekl, nebo prostě něco, co možná vzájemně připravili. Těžko říct, každopádně je to takový hodně jako bez detailů, hodně o tom, jak si váží spolupráce s paradoxem, že to byly roky, že právě tedy jako je fantastický, že to převídají koku, mluví o tom, jak prostě chtěli z prezident architektu jedničky vzít ty nejlepší věci, dát je do dvojky, ale zároveň povýšit na novou úroveň i díky tomu, že mají vlastně k dispozici trojrozměrný zpracování hmm. toho světa, nikoli dvourozměrný a vlastně jako nic těm důvodům, jo, nebo nějaký jako vyjádření k tomu, že tedy odchází nebo něco, tak uh, o toho vývoje samozřejmě, tak tam jako není v tom. Jo. Čili myslím, že až zase pomine nějaká doba, tak se to prostě dozvíme zase na nějaký přednášce někde, co se tam Bůh ví, Bůh ví, bůh ví jak stalo a na čem se prostě nedohodli. No, tak má pocit, že to tomu paradoxu poslední dobou nějak nefunguje, no, nebo je, že se mu hromadí samozřejmě, ty nejúplně lepší... nejlepší zprávy. Neříkám, souvlastně. že to je nutně hned nějaká krize, nebo že to nedej bože znamená, že ta hra nevstoupí na trh uh, v ideální formě, ale prostě Sou Mám pocit, že poslední dobou o často informujeme takhle nepříliš lichotivě. Pojďme dál, moje další novinka je takového lehce zase spekulativního rázu, ale věřte mi, stojí to za to, množí se totiž zprávy, že je na spadnutí oznámení nového důma. No a podobně jako v mnoha jiných případech z poslední doby, i tady se spekuluje, že nový dům by mohl být teoreticky představený na akci Xboxu už příští měsíc, zatímco v souvislosti se Sony se mluví o květnu, tak opakovaně u Xboxu o červnu, tam se ale samozřejmě nejedná o tajemství, obsahem je, co si Microsoft vlastně na ten červen přichystá. Důležitý je, že tahle ta zpráva, spekulace, neoficiální nějaký zákulisní zkazky k nám nemíří z nějakých neprověřených podivuhodných kanálů, ale tvrdí to mimo jiné britský Eurogame který nelíkuje často, když to tak řeknu, hráčtinou, ale když už o něčem prohlásí, že to jeho autoři taky slyšeli a to je přesně tenhle ten případ. Oni jako nepřišli s tou informací jako první, ale přihlásili se, ano, ano, my jsme to taky slyšeli, my můžeme potvrdit, že něco z toho se zakládá napravdě, tak většinou nestříjí mimo terč. Tyhle ty informace navíc aktuálně doplňuje nově objevená registrovaná obchodní známka IDKFA, o kterou v lednu zažádala společnost Zenimax Media. Ta zkrátka samozřejmě odkazuje ke slavnému čítu, všeobecně se má za to, že všechny ty věci spolu nějak souvisí a navíc, že nestojí sami o sobě, protože nejde o první zmínku o nové hře za série Doom. Už loni se díky úniku materiálu ze soudního sporu Microsoftu a Federální obchodní komise dostali na veřejnost informace o některých chystaných hrách. Možná si vzpomenete, to je ten případ, kdy ty dokumenty jsme spatřili v nezredigované verzi, byly tam odhaleny ty věci, které měly zůstat skryté. A mezi těma chystanýma hrama se objevilo i něco s označením Doom Year Zero, Doom Rok yes. 0. Je je logický domnívat se, že tyhle věci spolu nějak souvisí, i když nevíme samozřejmě v tuhle chvíli přesně jak. Minulej týden navíc naznačoval blížící se oznámení nového důma taky Tom Warren z magazínu Verge, další velice důvěryhodný novinář. Připomenu, že poslední velký díl v sérii Doom Eternal vyšel v roce 2020, tak můžeme jenom doufat, že se jedná skutečně o regulérní velký pokračování, který snad vzniká v kancelářích Studia i Software. Další zpráva se bude týkat hry nebo série Madden NFL, ale pak taky i college footballu, tedy uh, tom návratu univerzitního amerického fotbalu, velice populárního za velkou louží. Nikoliv moc u nás, ale uh, v Americe velmi. Uh, ty informace pochází od dost prověřeného zdroje. Není Electronic Arts, jak jste pochopili asi, ale je jim Bill Bill uh, velice přesný uh, insider a leaker, který uh, na stránkách magazínu D-Labs uh, zveřejnil dva články. Jeden se týká Maddenu, druhý se týká college footballu. Tak uh, co řekl o Mednu. Měl pro čtenáře toho webu, protože fanoušky série Meden, informaci o vydání a o ceně, tedy datu vydání a ceně té hry. Ale nejdřív v tom článku řeší název. On sám neví, jak se bude nový Meden jmenovat. Vy byste řekli Meden NFL 25. Meden NFL 25 je hra z roku 2013. Uh, protože uh, tehdy se takhle jmenovala uh, kvůli mm -hmm. tomu, že vlastně Meden slavil co by série 25 let a nevím, jestli to jako v té době došlo neukázalo jako umě Nevím, Takže těžko říct, jak se bude jmenovat, možná se na to vyprdnou a prostě to bude Meden NFL 25 tak jako tak. Tak měli jsme tu need for speed a pak Speed. jasně. Takže, takže... takže asi možná se na to vykašlou. Každopádně tak trošku se tam jako řeší. Každopádně. Zítra, 16. května, má být Meden NFL 25 oficiálně odhalený, to znamená asi dočkáme nějakého prvního videa, možná nějakého prvního takového toho rychločlánku, takové té prezentace té hry na stránkách Electronic Arts. Sám Bill Bilkun říká, že hra má mít vylepšený fyzikální systém FieldSense, ten byl představený už dva ročníky dozadu, tuším, 23. Takže zase o trochu lepší fyzika, nějaký drobný vylepšení herních módů, ale vlastně neví příliš. Každopádně hra jako taková má vít 16. srpna, s tím, že 12. srpna o čtyři dny dřív bude k dispozici přes EA Play. EA Play standardní na konzole a na PC přinese ten 10-jedinový triál a její Play Pro na PC má přinést plnou verzi hry už 12. srpna. Pokud nemáte předplatný a budete chtít hrát, tak zaplatíte za hru 70 eur, standardní cena, řekněme, a 100 eur za deluxe edici, jejíž obsah ale byl nezná. No a co se týče količ futbolu, tak zítra, a to je vlastně oficiální zpráva, na stránkách količ futbolu se odpočítává a vychází to na zítřek, tuším nějakou 18. hodinu večerní našeho času, tak má být odhalený uh, vlastně cover art nebo jednoduše obrá z obálky té hry nebo z obalu té hry, ale Bill, Bill Kun říká, že velmi pravděpodobně se dozvíme nějaký základní informace zhruba v té úrovni toho, co se dozvíme o Mednu. College football se vrací po nějakých ne 13, ale 11 letech. No a zásadní informace, kterou byl Bill, Bill Kun přináší v tom svém článku, je, že nemá na rozdíl od Mednu NFL 25 dorazit na PC. Má být College football v dispozici hmm. jenom pro konzole, což asi teda vychází z toho, že je to College football, že je to tady univerzitní uh, fotbalová která prostě možná fakt celosvětově není tak zajímavá jako, jako klasický meden, jako velký meden a to má být asi nějaký jako omezení. Ale zase je to neoficiální, byť je to od Bilbilkuna, tak uvidíme zítra pravděpodobně tedy v obou případech se dozvíme víc. Dobrá, pojďme na další novinku a v ní se podíváme na Rona Gilberta, ne tedy přímo na něj, ale zprostředkovaně jeho, jeho chystaný projekt, yes. protože ten, ten slavný herní designér, autor mimo jiné Monkey Islandu, pracuje na nový hře. Sám jí popisuje jako mix klasický zel Diabla a Timbleweed Parku. Práce na tomto projektu odstartovaly už před několika měsíci, ale teďka na něj upozornili například magazíny Time Ext Extension a nebo Eurogamer. Zatím se jedná o nepojmenovaný RPGčko, nebo minimálně oficiálně název neznáme, nemá ho hra a spíš se tak jako skrývá ten projekt ve stínu, ale něco přece jenom málo víme, respektive něco si můžeme prohlídnout. Ron Gilbert o tom vývoji občas píše na svém účtu na Mastodonu, to je jakási obdoba Twitteru. Ten titul vzniká pod hlavičkou jeho studia Terrible Toybox. Vít by přitom měl už koncem letošního roku nebo začátkem toho příštího. Je teda patrný, že to je nějaký menší projekt, když se na něm dělá několik měsíců, ale není to běh na dlouhou trať, to působí. A navzdory tomu, že nemáme k dispozici o moc víc informací, tak můžeme alespoň okem spočinout na několika screenshotech. Díky nim máme celkem jasno ohledně výrazný pixel artový stylizace. Určitě ty obrázky proskoumejte nejen v tomto novinkovém sournu, vyhledejte si je třeba u nás na webu nebo jinde, proskoumejte je, protože o moc víc toho opravdu není a zatím je potřeba usuzovat nebo spíš jako zkoušet, dohadovat, co to všechno může znamenat. Ale ta kombinace Diablo, Zelda, Timbleweed Park, ta stylizace, jméno Rona a to všechno dohromady, myslím si, budilo poměrně velké očekávání u fanoušků, troufnu si říct přímo nadšení, tak uvidíme, jak tenhle ten projekt dopadne a co to přesně bude. Další série novinek se bude týkat hry Dead by Daylight, ale nejenom té samotné hry Dead by Daylight, ale taky celý řady jejich chystaných spin-offů. Já začnu hrou The Casting of Frank Stone, nebo Frank Stone, to je jeden z těch spin-offů, pracuje na něm Supermassive Games, autoři například Until Dawn nebo antologie The, Dark Pictures Anthology, nebo třeba z nedávné doby hry The Query. To je hra, o jejíž existenci víme už od konce roku, nicméně teď se prezentuje prvním takovým uceleným gameplay trailerem byť není to čistý gameplay s nějakým interfejsem, ale jsou tam právě už nějaké jako prvky přímo podle mě natočený v té hře, tak jak hráči víceméně uvidí, až budou zatím v neznámém datu hrát. Ten gameplay trailer prezentuje hru od Supermassive Games, Trademark. Prostě je vidět, že to je jako jejich šablona, jejich hra. Má to pěknou grafiku, hra nabídne 40 hrdinů, mnoho filmově takových hladěných scén a nějakých momentů, ale samozřejmě i další věci, které jsou popisované u toho videa samotného, ale i v krátké tiskové zprávě, že jednoduše budete rozhodovat o osudu všech těch čtyř hrdinů jejich rozhodnutíma v dialozích, ale taky jejich činama. Čekají vás různé click time eventy, který taky o tom můžou rozhodnout o tom jejich osudu. Opět můžou přežít všichni, nebo nikdo, nebo jenom někdo z nich. Kromě těch obvyklých věcí z her od Supermassive Games, tak by tady měl být kladený trochu větší důraz na, řekněme, nějaký jako hledání indicí či nějakých vodítek k tomu, aby si vyřešil tu záhadu, která obestírá Cedar Hills, což je místo, kde se bude ta hra odehrávat. Případně bychom se tam měli taky dočkat nějakých hádanek, jako takových adventurních hádanek, mm -hmm. ale zatím není známo, v jaký míře nebo jak často, takže zatím bych to nechal spíš tak jako vlažně nastavený. Každopádně ta hra jako nevypadá špatně, vůbec ne, ale já to musel promítnout do toho článku. Bavili jsme se o tom společně s Jirkou Pak taky a myslím, že i většina z vás lidí to chápe podobně nebo vnímá podobně. Prostě nezdá se, že je na tom cokoliv speciálního a možná byste ani jako nerozeznali některé ty scény z The Casting of Frank Stone od jiných her od Super Games. Prostě je to. Furt to stejný dokola, tak jenom, aby to prostě nebylo nudný, aby to prostě bylo něčím překvapivý, aspoň trochu, aby to jednoduše hráče nenudilo. Uvidíme, kdy ta hra vyjde, má být letos, ale neznáme to konkrétní datum a titul míří na PlayStation 5, Xbox Series a taky na PC. No a teďka další nějaké novinky, které se vztahují k Dead by Daylight a ještě k dalším spin-offům. Já začnu nicméně u základní hry, u Dead by Daylight. Už nějakou dobu víme a informovali jsme o tom, že vlastně v rámci další sezóny, která startuje v červnu, takže vlastně přijde spojení s Dungeons and Dragons, velmi populárním teďka světem, samozřejmě. No a teď jsme se dozvěděli, že to spojení bude mít samozřejmě podobu nového vraha, killera, a taky nového přeživšího, a ještě taky přijde nová mapa. Tak tím vrahunem, tím monstrem bude Vekna, který ho znáte z Dungeons and Dragons, ale samozřejmě velkou službu ve smyslu jeho nějaký propagace učinil seriál Stranger Things Veknovy. Budete moci tedy hrát přímo za něj a budete moci využít jeho speciální schopnosti, vekna umí kouzlit. Takže může využít létání například, mm. takže se bude moci přesouvat po té mapě relativně rychle, ale zase výváři říkají, ne, jako rychleji, než jak se můžou přesouvat ti kileři tou nějakou svojí zrychlenou chůzí, takže je to prostě spíš jako o jako rychlejším překonávání možná nějakých překážek nebo něco, ale rychlost samozřejmě nebude nějak extra zvýšená. Bude ale taky moci ze vystřelovat spektrální projektily kterýma budete moci zasáhnout vlastně ty přeživší i třeba přes pevnou zeď. Zároveň budete mít k dispozici magickou ruku, kterou budete moci vyslat třeba k nějaký položený paletě a ještě než se k ní dostanete, tak ta magická ruka tu paletu zvedne, takže vás to nezbrzdí, mm -hmm. což je docela jako zajímavý. A pak taky budete mít možnost odhalit vlastně nepřátelé na celé mapě po krátkou dobu a znegovat účinek jakýchkoliv jima používaných magických předmětů. Hmm. Jo, tímhle s tím kouzlem. Takže uh, to jsou jeho speciální schopnosti. Co se týče těch nových přeživších, za ty, které budete moci hrát, tak uh, je to vlastně jako jeden přeživší, ale nabídne ženskou i mužskou variantu, verzi. Uh, v rámci tedy té ženský je to Estery Jazar a uh, ten mužský je Bermar. Jsou to zase postavy vycházející z Dungeons and Dragons. No a mapa, Forgotten Ruins, je mapa, která je de facto dungeonem, takže hmm. uh, to podkresluje nebo dokresluje celou tuhle atmosféru. Uh, další věc, co jsme se dozvěděli, je to, že do Dead by Daylight, zatím teda bez konkrétních detailů, dorazí taky obsah v další sezóně inspirovaný Castlevania, takže jako uvidíme, jestli třeba Alucard bude hratelný nebo, nebo ne, hmm. ale uh, samozřejmě tady bez detailů jenom příslip. Uh, pak uh, taky, že se vlastně chystá na té mapě Forgotten Ruins režim 2v8, to znamená, že dva, dvě monstra, nebo dva, dva, dva vrahouni a osm přeživších, pak přišla informace, alespoň drobná, o chystaném kooperačním projektu T, jak se jmenuje, projekt T. Je to kooperační střílečka od Midwinter Entertainment, takže to je nový projekt, v rámci kterého budete moci, tedy co by spin-offu, tak konečně bojovat s nepřáteli napřímo, že vy budete moci opravdu jako zasáhnout v rámci té střelby, takže to je taková jako zajímavá věc. No A pak ještě se mluvilo o projektu What the Foc, nikoli fak, ale Foc, což samozřejmě odkazuje na tu mlhu, kterou obestírá Day a to je dvoučlená kooperace, je to roguelike hra, third person záležitost. Na této hře pracuje samo studio Behavior Interactive Uh, takže ty si to sami vytvářej nebo vyvíjí a tady budete v kůži přeživší Claudette nebo uh, Dwighta bojovat prostě proti uh, těm nástrahám světa Dead by Daylight tím, že se tyhle dva dostanou do vlastně nějaký jako prokletý stolní hry de facto, má to být takový nádech jako Jumanji skoro až mm -hmm. nebo něco takového a uh, když umřeš tak uh, zůstáváš takovým jako ptačím spektátorem a vlastně pomáháš tomu druhému, aby, aby přežil to kolo, aby ty se zase mohl vrátit zpátky. Dispozici ale bude i singleplayerová varianta uh, ve What The Fog, takže uh, i tohle ta hra má nabídnout. Zatím nemá datum vydání. Dobrá, jdeme dál. Hra Rogue Prince of Persia od studia Evil Empire dostala po nedávném odkladu čerstvý datum vydání. Early Access odstartuje 27. května. Jak jsme vás informovali už v pátek, tak z původně plánovaného termínu 14. května tým dobrovolně Vysouval, tak, aby podle svých slov dal hráčům i sobě víc času po vstupu Hades 2 do early accessu, nechtěli se pustit do toho přímého souboje, do té konfrontace nebo možná i samotný hráče vystavit té nutnosti vybírat si Rogue Prince of Persia se bude prodávat za 20 eur, odhalili při této příležitosti autoři, ale taky naznačili, že na začátku by se měla objevit nějaká zaváděcí sleva, takže pro ty první by to mohlo být potenciálně ještě o něco levnější, jinak jsme se nedočkali žádný nových informací, tady skutečně šlo pouze o to vyjasnění toho přesného termínu po tom nedávném odkladu. Tak pojďme dál, pojďme k založení nového studia a za založením tohoto studia stojí Jake Solomon. Pokud máte rádi sérii XCOM, tak jste pravděpodobně doma. Jake Solomon dlouhý roky pracoval ve studiu Firaxis a byl to právě on, který stál co by designer za novýma XCOMoma, když to řeknu takhle množným čísle. Nicméně na začátku loňského roku se Jake Solomon rozhodl z Firaxis odejít po dokončení Midnight Suns a a pak tedy jsme čekali, co bude dál s tímhle s tím designérem. No a dočkali jsme se. Jak jsem říkal, Jake Solomon oznámil založení nového studia, to se jmenuje Mid Summer Games. Je to studio, který je založený v Marylandu v Americe. A nezaložil ho sám, založil ho s dalšíma lidma i s Firaxis. Ten nejbližší kolega a vlastně spoluzakladatel tohoto studia je Will Miller, který společně s Jakem Solomonem pracoval ve Firaxis, co byl programátor na XCOMu, takže spolupracovali velice úzce. Solomon je generálním ředitelem a creative directorem Midsummer Games a Will Miller se stal game directorem nové hry, na které budou v Midsummer Games pracovat. A to vás možná překvapí, tou novou hrou bude simulátor života. Vlastně konkurence pro The Sims a nebo pro Life by You, jak se teďka rodí jako další záležitost. Jak jsem říkal, nejsou úplně sami, nejsou jenom ve dvou, mají k dispozici ještě Nelzy Birch, což je sice žena, která nemá zkušenosti vůbec odvětví videoher, ale dlouhý roky, přes 20 let, pracovala na různých finančních pozicích velkých korporátních a společností a ona bude tedy řešit provoz a finance. A pak je tam Grant Rodík, což je člověk, který 18 let pracoval v Maxisu. Myslím, že to bude zdroj informací a inspirace, jak novej simulátor života zpracovat. Společně s tímhle s tím nejvyšším vedením, tam ještě pracuje šest dalších designérů, kteří pracují na nastavení vize nové hry. Ta už má mít dokonce nějakou hratelnou podobu, nějakou ukázku, nějaký vertical slice možná a teď se tedy budou zabývat tím, jak to rozšířit a jak z toho udělat zábavnou Záležitost. Jak říká Jake Salomon v tiskové zprávě, ty nejlepší příběhy ve hrách si píšou hráči sami. V Midsummer pracujeme na simulátoru, který se zaměřuje na každodenní dramata moderního života. A popisuje dál v té tiskové zprávě, že právě takový ten rozdíl proti Sims, byť Sims nezmiňuje, je ten, že opravdu tady to má být zaměřený jako na příběh že jako máš vytvářet si nějaký příběh, který nebude jenom jako můj syník, jede ráno do práce, pak se vrátí a pak něco uvaří, neschoří mu půlka bytu, tak je rád a despinkat. ale že tam jako fakt mají být nějaký dramata, mají se ty lidi nějak potkávat, ale není samozřejmě nějak extra konkrétní, takže musíme ještě počkat, informace podle mě dorazí až za nějakou delší dobu. Taky v té zprávě je uvedeno, že společnost Midsummer Games nebo Studio získalo investici ve výši celkových 6 milionů dolarů což jako má zajistit prostě nějakou bezprostřední budoucnost a fungování. Mezi těmi investory je například i Krafton, co jsem koukal. Hmm ale samozřejmě tam není, myslím, vymezeno, jako v kolika procentech se na tomhle podílí. Nicméně Krafton a další společnosti, jich asi šest nebo, nebo, nebo sedm, chtějí se zaměřit na udržitelnost, dlouhodobou udržitelnost toho studia a skvělé zázemí pro vývojáře. Pak ještě jako i dovětek, protože s Jakeem Solomonem mohli udělat rozhovor opravdu jako a redaktoři mnoha a mnoha médií. Já jsem nakoukl do několika z těch rozhovorů a vytáhl jsem z nich například to, že v Midsummer Games, v tom týmu těch šesti designérů, pracuje i muž, který se jmenuje Ryan Mayer nevím, jestli vám to co říká, ale je to syn Sida Mayera. Okay. Uh, to je docela vtipný. Mm -hmm. Sid Mayer zůstal ve Firaxi pracovat na nový civilizaci, to tak víme z toho loňského roku. Uh, nicméně Ryan je jeho syn a co jsem pochopil, tak vlastně uh, Midsummer Games uh, jsou pořád vlastně v úzkém kontaktu se Sidem Mayerem skrz Jakea Solomona. Jake Solomon považuje Sida Mayera za svého mentora do nějaký míry a že Sid Mayer uh, se tu a tam uh, přibližně jednou za měsíc objeví v tom studiu, jo, něco tam spolu proberou a, a tak dále, že jako ty mosty nebyly nějak spáleny. A uh, došel jsem i v jednom z těch rozhovorů, myslím, že to bylo na VGC, i k tomu, proč teda vlastně Jake Solomon jako odešel, proč nezůstal ve Firaxis, byť uh, samozřejmě byste se prostě mohli říct, tak chtěl to jako zkusit sám za sebe, ale on říká, že po dodělání Midnight Suns měl v hlavě jako nějaký nápad na hru, která podle něj, a to je ten simulátor života, by jako nezapadala do skladby toho, co lidi očekávají od Firaxis. A že to byl ten důvod, že jako nechtěl být jako svázaný, prostě řekněme, nějakýma jako uh, které se očekávají od Firaxis, a proto teda cítil tu potřebu odejít, začít nějakým čistým štítem a rozběhnout tedy vývoj nějaký hry. A skutečně Midnight Suns, taková ta část, kdy jste v té základně, v tom, v, EBI, tom, v tom nebo jak se to jmenuje, mm -hmm. tak uh, že tam skutečně jako uh, ho mělo napadnout, že prostě tam by měli uh, hráči mít ten simulátor života a tam, tam ty mm -hmm. myšlenky se měly začít rodit. No tak uvidíme, co z toho vyleze, jak sám zde říkal, tak teďka tu je ví něco i z Jižní Koreje a tu a tam se objevují nějaký prototypy, tak možná to budou mít nakonec další Sims o něco komplikovanější, že nebudou muset překročit jenom vlastní stín, ale budou se muset popasovat s nějakou reálnou konkurencí. Pojďme na další novinku, v se vrátíme zpátky k nám domů, protože společnost Senega oznámila tenhle ta firma, která patří mezi největší a nejdéle působící distributory u nás, že se stala oficiálním distributorem Electronic Arts. Stalo se tak na základě dohody s společností Bandai Namco Entertainment. Senega bude Distribuovat hry od EA nejen v Česku, ale taky na Slovensku, v Polsku a v Maďarsku. Firma bude zodpovídat nejen za nové tituly, ty čerstvé, které teprve dorazí, ale taky za starší tituly, tedy ty už existující hry. Tituly od Electronic Arts, jsme si to tak trošku připomněli, u nás dřív zastupovala společnost Alzo, respektive ABC Data, jak byla dřív známa. Do jejího portfolia původně navíc patřily taky hry od Activisionu a Blizzardu. Ty později převzal pod svoje křídla konkurenční Playmen a je ještě před ABC Data se o distribuci her od Electronic Arts u nás starala přímo pobočka EA Czech, prostě kanceláře Electronic Arts, který byly u nás na Pankráci, hmm, jo, jo. kdybyste to potřebovali takhle konkrétně, vlastně naproti tomu obchodnímu centru, ano. kdybyste to chtěli ještě o něco konkrétně. V nových panelácích tam? Přesně tak, tam v těch kancelářských budovách. <laughs> Tohle to období mimochodem řada hráčů dodnes vnímá přirozeně jako jedno z nejpříznivějších třeba stárno. s ohledem k přístupu k lokalizacím nebo prostě celkově takovým tom kontaktu. Bylo to prostě že tady u nás je přímý zastoupení. Domácí pobočka mimochodem skodou okolností skončila skoro přesně před deseti lety v březnu 2014. marketingové aktivity i jej ale dlouhodobě zajišťuje polská kancelář, podobně jako třeba v případě Ubisoftu a na tom se nic nemění, takže i třeba pro nás, pro novináře to myslím bude fungovat tak jako doposud. tak uvidíme, doufejme, že pro zákazníky, když by se něco měnilo, tak jenom k lepšímu. Teďka se přesuneme od her k filmům, protože skončilo tříměsíční natáčení filmu Mortal Kombat 2. Samozřejmě film, který vznikal už za vědomosti, tedy fanoušků a hráčů, něco, co už bylo oznámeno, ale teďka už tedy víme, že natáčení bylo ukončeno. Víme, že ta dvojka bude bezprostředně navazovat na tu jedničku z roku 2021. Bude se točit kolem Johnnyho Cage, který ho stvárnil Karl Urban a dozvěděli jsme se i právě s koncem toho natáčení i datum premiéry. Kdy ten film půjde do kin? A pozor, to je vlastně docela daleko. 24.10.2025. To znamená mm. že za, za, za více než rok. Uh, samozřejmě, fanoušci se ptali, uh, a dostali odpověď, ptali se, proč to tak dlouho, když už to je teda natočený, teď se sestříhat, tak proč ne třeba zima už letošního roku, vlastně očekávali, že už to bude letos, ale producent toho filmu Todd Garner vysvětlil, že ačkoliv by se to stihlo sestříhat, připravit, takže se rozhodli prostě počkat, kvůli mnoha vlivům, který prostě ovlivňují nasazování filmu do kin, zmínil konkurenci, zmínil zaměření studia jako takového, zmínil nutnost prostě udělat dobře marketing, taky chtěl mít připravený publikum a hlavně s nimi půjde do IMAXu, takže se řeší vlastně i uvolnění nebo nebo spíš hmm. volná kapacita IMAX sálů, aby se to dalo uh, tedy vysílat v nějaký jeden čas po celém světě. Jak už jsem říkal, Johnny Cage bude jednou z ústředních postav, takže Karl Urban, ale samozřejmě je tam celá řada dalších herců a hereček. Podívejte se do našeho článku na webu, kde jsou tedy vypsaný. Já jen doplním, že scénář, tentokrát má na starosti Jeremy Slater, například seriál Moon Knight nebo film Godzilla versus Kong The New Empire a režie se ujme stejně jako v případě prvního dílu nebo ujal Simon, nebo Simon McQuoid. Dobrá, pojďme dál. American Truck Simulator od českého studia SC Software se už ve čtvrtek 16. května rozroste o další stát. Tentokrát jim bude Nebraska. No a my této tý příležitosti opět využijeme k tomu, aby jsme si připomněli, co je to vlastně za stát, formou takového krátkého kvízu, možná si na to že jsme to tady párkrát hráli, ne? vy se samozřejmě Nebraska. můžete zapojit, hmm? akorát bohužel jako nebudu vás moci opravit, pokud se budete mílit, ale můžete tady se Zdeňkem třeba porovnávat svoje vědomosti. Tak kolikátý rozlohou je to stát USA? Jak, jak velký, kolikátý největší je to stát? 17. To se hodně blízko, je 16. Ah, to a, bylo to hřeju, jsem. protože to jako vůbec bych nevěděl, co říct. No Fure a co, tip. pokud jde o, o, počet obyvatel, kolikrát je nejlidnatější? 24. 37. Oh, Ale jasně. stejně jsem tak ohromený tvojí první odpovědí, že <těj> to ti v pohodě pro Tak hlavní město. Než jo, si. tak to vůbec ne. Lincoln. Aha. Hmm. Což teda není na poměry Spojených států žádná megapole. než si kolik tady žije lidí? Vím, 370 tisíc obyvatel. Jsi docela blízko, 270, musím Aha. říct, že prostě je cítit, <laughs> že tam je nějaký nadání pro zeměpis. <laughs> Úplně, no. No a největší město? No, bude Lincoln. Ne, Omaha. Ah. A kolik tak má obyvatel? Tak když se sem větší tisíc než Lincoln, Lincoln no. 314. Skoro půl milionu člověk. a dole, no. to je jak Brno. Tak ke Spojeným státům se Nebraska připojila v březnu 1867, z toho už tě zkoušet nebudu. A mimochodem, ten samotný název, ano. Já jsem si myslel kolik je v Brně lidí, abych teďka to nějak neto, nepřehnal. 396 tisíc, dobrý tak. Tak cože jsem to chtěl Promiň. říct? Jo, to samotné jméno, jasně tak to vychází z původního indiánského termínu Nebraska, ono to mělo jinou výslovnost. samozřejmě samozřejmě to vás nebudu jako urážet, mm. kdyby mezi váma byli nějaký původní američané, tak aby jsme to Jasně. jako neskomolili, to by bylo, protože to je necitlivý. A to znamená, jo, to znamená mělká voda. Takže prostě pokud třeba se teďka někde jako ocitnete v nejbližší době ve společnosti nějakých indiánů, nějakého indiánského kmene, tak můžete prostě úplně skvěle zapedlit. Mohlo by se zdánlivě teda jako vám zdát, že se to nedá moc prakticky využít, ale já třeba takhle zvládám asi sedm jako slov ve francouzštině a vždycky s tím jako skvěle bodu, protože já nevím, když třeba byste procházeli prostě nějakou řekou a ta byla taková mělčí, tak můžete má jako říct jako <laughs> oni a. A mimochodem to není jako jenom a, to znamená v některých indiánských jazycích ano jsem zjistil, tak jenom už máte dvě slova. A pak jindy třeba, jo, jako si třeba méte ruce, jo, nebo se jdete vykoupat a vy tak jako, musíte tak jako žoviálně. <laughs> Nevrazka. A a, ah, jakože prostě forek, no prostě nemá to za tolik využití, ale prostě myslím, že po týhle nalejvárně už nikdy nezapomenete do konce svého života, co znamená nebraska a mě za to můžete děkovat. No, z pohledu ATS bude asi přece jenom o něco důležitější, že se jedná o zemědělský stát, je tady taky výrazně zastoupený potravinářský průmysl, to asi bude reflektovat ty vaše zakázky, ale já myslím, že je teďka jako druhotný, když jsme se naladili na tu indiánskou vlnu. Na správnou atmosféru vy se pro změnu můžete naladit díky aktuálnímu traileru, který láká na to DLCčko a připomenu, že v SCS už nějakou dobu pracují taky na rozšířeních Arkansas a Missouri, ale o těchto státech si zase někdy řekneme něco v budoucnu. <laughs> znamená Arkansas, ale dobře. Tak pojďme dál, pojďme k iniciativě Stop Killing Games, o té jsme vás informovali na začátku dubna. Je to iniciativa youtubera Rose Scotta, v rámci kterých chce vlastně vybudit takovou jako diskuzi, debatu a dotáhnout i někam dál o tom, že je nesprávný, když vývojáři nebo vydavatelé ukončují provoz svých her, které jsou navázány na nějaký online ekosystém nebo na nějaký, nějakou online serverovou strukturu a vlastně on to postavil celý na případu hry The Crew 2, která byla ukončená právě s tímhle tím způsobem, to znamená, že byl ukončený provoz těch online autentifikačních serverů a protože ta hra vyžadovala always online připojení i pro hraní singlu, tak Ross Scott to použil jako tedy příklad toho, jak by to být nemělo a protože to je francouzská hra, tak chtěl vlastně peticí dostat tohle téma až na úroveň francouzské vlády, nebo vlády jiných vybraných evropských zemí a vlastně takový jako zákonem stanovení možnosti přinutit tu vládu, aby se tou peticí, pokud by se pod ní podepsal dostatečný počet legislativně určených lidí, tak aby prostě se tím ta vláda musela zabývat. To téma se rozhýbalo a v ideálním případě to skončilo prostě nějakou jako žalobou Ubisoftu a výsledkem toho, že prostě bude mít Ubisoft nařízeno vytvořit nějaký offline patch, na základě kterého to už je konec, z té analogie Ross -Scott by vlastně použil tohle jako nějaký precedens pro nějaký další řešení ve Spojených státech. Jako první země, kde vlastně vynutil si odpověď vlády, tak tou první zemí byla Velká Británie, nikoli Francie. No a ta odpověď Velké Británie je taková jako, kterou asi nechtěl rozkot slyšet, řekněme. Tak já budu citovat alespoň z části. Spotřebitelé by si měli uvědomit, že britské zákony nenutí softwarové společnosti a poskytovatele podporovat starší verze svých operačních systémů, softwaru nebo souvisejících produktů. Myslím, že z té odpovědi už je celkem zřejmý, jak se to pak odvíjelo dál. Jednoduše řečeno, Velká Británie, jakožto zástupci vlády, tak si prostě nemyslí, že něco takového můžou zákazníci nebo spotřebitele na těch herních společnostech v tomhle případě vynucovat. Samozřejmě připouští Velká Británie nebo vláda Velké Británie, že můžou takovýhle situace nastat, to znamená situace, kdy se nějaká společnost na základě svého obchodního rozhodnutí rozhodne o ukončení fungování nějaké svojí hry. Ale to je prostě jako v platných mezích, nebo, pardon v mezích jako platných zákonů a z toho nebo nebo nevychází z toho žádný postih pro tu danou společnost. Jediný případ, kdyby to bylo napadnutelný a kdyby tedy ta společnost asi byla teda přinucená to rozhodnutí zvrátit, tak je ten, kdyby ta herní společnost řekla s vydáním té hry nebo v době fungování té hry, že fungovat bude na neomezeně dlouhou dobu, hmm. nekonečně dlouho. Ale to žádná herní společnost neřekne, protože to takhle prostě není. A skutečně tedy zatím v tuhle chvíli je to 0-1 z pohledu Rose Scotta a jeho snahy o to, aby se hry nevypínaly. Studio Bohemia Interactive oznámilo, že jeho akce Vigor dorazí na PC ještě tenhle týden, konkrétně se dočkáme ve čtvrtek 16. května. Jak už jsme se dozvěděli dřív, tak tato hra odstartuje v Early Accessu na Steamu a nejdřív bude k dispozici jenom po zakoupení takzvaného Reinforcement Specu, který vám poskytne nějaké jako bonusovou výbavu, nějaké věci navíc až později, ale ještě v průběhu letošního roku, pak bude PC i Vigor k dispozici, co by free to play titul stejně jako momentálně na konzolích. Více informací pochopitelně o této hře najdete v našem archivu. Já připomenu, že o té PC verzi jsme si povídali v rozhovoru s Filipem Šťastným v posledním vidcastu. Ten vyšel v pondělí, je součástí právě třeba i týdletý novinky a kromě jiného se tam můžete na to podívat, jak ta PC verze vypadá a vlastně se můžete podívat i na to, jak nám to třeba ne vždycky úplně jde. Dobře, tak další zpráva vlastně bude tak trošku navazovat ještě na to, co tady Jirka říkal o PlayStationu. Vrátíme se k tomu, že Sony prodala zatím 59,2 milionů, 59,2 milionů konzolí PlayStation 5 od svého uvedení na trh za Pardon, poslední čtvrtletí to bylo 4,5 milionů. A teďka ty výsledky komentuje uh, analytik Niko Partners Daniel Ahmad a přidává k tomu i nějaký pohled trošku jako se zákulisí, malinko nějaký kontext. On říká, že vlastně ty prodeje v tuhle chvíli, PlayStation 5, uh, běží o troši liličku pomalej než prodeje PS4. Uh, PS4 za stejnou dobu od svého uvedení uh, oslovila 60 milionů uh -huh. lidí ke koupili, takže uh -huh. o nějakých 800 tisíc tedy víc než aktuálně PlayStation 5. Ale Daniel Emes, uh, Ahmad říká, že si myslí, nebo podle svých nějakých odhadů, že uh, nedojde k tomu, že by PlayStation 5 to tempo vyrovnal nebo předběhnul PlayStation 4. Říká, že uh, minimálně v příštím roce PlayStation 4 těma svýma výsledkama bude furt před PlayStation 5 ve smyslu tedy prodaných uh, uh, kusů. Ale zajímavý je pak srovnání s Xboxem. Vy samozřejmě víte, že Microsoft uh, oficiálně ty čísla prodaných kusů uh, Xboxu nezveřejňuje, nezveřejňuje <laughs> takže uh, jsou to všechno nějaké odhady, ale podle Amada, Mělo, uh, v, měla teda za poslední čtvrtletí uh, oslovit k prodeji konzole Xbox Series jenom 900 000 lidí. To znamená, že vlastně pětkrát méně, hmm. než uh, kolik se prodalo PlayStationu 5. Uh, on to tam dodává v takovém vláknu tweetů uh, jako takový bonusový materiál a samozřejmě jako chápe a vnímá, co z toho vznikne za diskuzi, tak se to dělá trochu srandu. Jakože, a tady máte ještě bonusovou nějakou Flame Wars. Uh, jo, takže jako, je to informace, která tam nemusela zaznít, protože tam, on tam rozepírá ty výsledky Sony, ale je to celkem zajímavý hled, byť teda jedná se o odhad prodejů Xboxu Series, nikoli v porovnání jako tvrdých čísel zakotvených za někde v nějakých tiskových zprávách. Další na řadě je Tomb Raider, ale nikoli hra, ale chystaná adaptace. Ano, další adaptace. Po Falloutu má Amazon Appetit, zjevně vně na věci, i když tohle není blesk z čistého nebe. Chystá hranou, hranou Laru Croft a ty náznaky tady byly už dřív, teďka je to formálnější. Ten nový projekt chystá Phoebe Waller Bridge. Na produkci se podílejí kromě Amazonu a MGM taky společnosti DJ2 Entertainment a Legendary Television. A jak si dokážete představit, protože jde úplně nějaký výkop, tak si to všichni pochvalují, uvidíme, co z toho vyleze. Seriál, ta značka je samozřejmě pořád aktivní, velice živá, chystá se ta nová hra. Umím si představit, že by se ty projekty vzájemně mohly při tom vydání podpořit, kdyby dorazily na trh v podobnou dobu. Další zpráva se týká Marvel Rivals. Asi si vybavíte, myslím, že v pondělí jsme to řešili, maximálně v pátek, vlastně si to nepamatuju přesně, ale vlastně ostartovala chystaná, už nějakou dobu chystaná, uzavřená alfa verze téhle kooperační střílečky. Do toho testu se mohli zapojit například tvůrci obsahu a a ti museli podepsat, řekněme, smlouvu o spolupráci v tomhle speciálním programu, v rámci kterým se té Alfy dostali. Nebyla to smlouva o mlčenlivosti ve smyslu toho, že můžou tu hru streamovat a můžou o ní mluvit. Ale v těch podmínkách pro ty, vývojá, pro ty tvůrce obsahu bylo uvedeno v sekci 2.1, že o té hře nesmí mluvit handlivým způsobem, podporovat, řekněme, nějaké diskuze a debaty, kde je ta hra kritizovaná. A skoro se zdálo, nebo dalo se z toho, nějakým způsobem vyčíst, že jednoduše jim NetEase, autor téhle hry Marvel Rivals, zakazuje tu hru kritizovat, bez ohledu na to, že na jiných místech, takových míň formálních, ale takových spíš jako fanouškovských, jim vlastně říká, podělte se s vašimi dojmy, s vašimi diváky, chceme znát váš názor a podobně. A vyvolalo to určitou kontroverzi, která tak trošku malinko odvála tu pozornost od té hry jako takový. A v té době, kdy se to řešilo, tak přišel tak od NetEase takový krátký jenom post, ve kterým autoři té hry řekli, že to byla taková nešťastná formulace, že v tuhle chvíli řeší, jakou podobu, novou podobu nabídou ty podmínky, které ti hráči zapojení nebo ti tvůrci obsahu zapojení do toho programu podepisují. Teďka přišlo vyjádření, které je trochu delší, opět na sociálních sítích. Nevysvětlili to jako zcela, ale velmi, velmi se omlouvá za to, jak to bylo podáno. Dneska je třetí den uzavřeného alfa testu, se píše v tom příspěvku ze včerejška, jsme vděční za vaši náklonost, chceme ale vysvětlit některé věci a vyjádřit se k obavám ohledně smluvních podmínek našeho programu pro tvůrce obsahu a omluvit se za nepříjemné zážitky nebo pochybnosti způsobené špatným pochopením těchto podmínek. Pak netis vysvětluje, že program pro tvůrce obsahu je novou malou věcí, která má aktivně pomoci s vývojem té hry skrz ten feedback, který dostanou od těch tvůrců obsahu. Pořád platí, že výváři Marvel Ravels chtějí, aby se tvůrci obsahu vyjádřili na konto té hry, sdělili svoje návrhy na nějakou úpravu nebo jednoduše pojmenovali věci, které se jim líbí, ale byli i kritičtí. A to tam doslova říkají. Omlouvaj se za to, že to bylo špatně formulovaný, i když Těžko říct, nakolik je to už jenom jako nějaký damage control. Mm -hmm. uh, nicméně říkají, že to opravdu projde jako revizí a že fakt nebylo smyslem někomu zakázat tu hru kritizovat, protože oni ví, že jedině přes tu kritiku, uh, samozřejmě třeba dobře formulovanou nebo uh, slušně podanou, tak ta hra může být ještě lepší a že to té hře může prospět. Takže si nasypali popel na hlavu Není to úplně, že by vysvětlili, jakým způsobem se tam dostalo, ale myslím, že už by to mohlo jako skončit tohle téma a hráči by se mohli věnovat té hře jako takový, protože ty dojmy, které z toho přichází, tak jsou vlastně docela pozitivní. Mm. Jo, neříkám, že to je overwatch killer, to asi bychom byli příliš daleko, ale zdá se, že minimálně nějaká formule té hry nebo nějaký koncept, že zafungoval a minimálně v tom testu se hráčům relativně dost líbí. Dobrá, pojďme na další novinku, v ní se podíváme na Fallout 4, to je pochopitelně titul, který se teďka taky hřál na výsluní popularity a pozornosti díky další úspěšné seriálové adaptaci od Amazonu, v tomto případě Bethesda nepřichystala rovnou nový titul, ale tak se jí to jako sešlo, že ten už dříve dávno oznámený Next Gen Update dorazil v době, kdy ten seriál byl mimořádně aktuální, nicméně nakonec to vydání toho Next Gen Updateu přineslo minimálně části hráčů, možná víc starostí než užitku, zejména hráči na si stěžovali už v minulosti, no a teďka se dočkali updateu toho updateu, nebo updateu té aktuální verze, ale bohužel ani ten nedopadl na jedničku. Ten update na něj začala Bethesda lákat, mám pocit, už konce minulého týdne, někdy o víkendu, teďka je venku, měl přinést nějak jako vylepšené věci ohledně grafiky, výkonu, ale přesto lidi nejsou nadšený, zejména hráči na PC, někteří už dokonce jako prosí, a ani to vlastně není nadsázka, aby už prostě Bethesda tu hru neupdateovala, že prostě už to jako stačilo, prostě nese se to v takových těm klasickým duchu. Jo? Prostě opravujete věci, které opravit nepotřebují, a neopravujete věci, které by si opravit zasloužili už dřív, anebo se tím nedávným updatem prostě pokazili právě to, že to rozbíjí modifikace, nebo prostě není slučitelný s některýma verzema populárních modů, hráčům leží asi nejvíc z žaludku, a já bych se jenom vrátil k tomu, co jsem tady už říkal, v nějakých starších novinkových souhrnech, že v důsledku toho pořád jsou velice naopak populární mody nebo nejrůznější zásahy do té hry, které v případě PC verze vlastně zbavují tu hru těch věcí, které do ní Bethesda teďka přidávala. Poslední novinka celého souhrnu se týká Fortniteu a Epic Games. Já začnu trochu ze široka. Na konci roku 2022 Federální obchodní komise rozhodla o udělení pokuty ve výši 275 milionů dolarů. 275 milionů dolarů, opravdu hodně. A ještě pak v rámci dalšího šetření ještě o udělení další pokuty ve výši 245 milionů dolarů. Ta první pokuta ta padla kvůli porušení zákona o ochraně soukromí dětí v online prostoru. Ta druhá pak za využívání tzv. dark patterns. Uh, tedy nějakých uh, vzorců nekalýho chování a uh, zaměřených na neumyslný nákupy uh, ve hře ze stran dětských hráčů. Jak asi chápete, v obou případech se to týkalo hry Fortnite. To bylo v roce 2022. Epic se vyjádřil, že jejich systém nefunguje tak, jak uvádí Federální obchodní komise, ale obě částky se rozhodly zaplatit. Hmm. Uh, samozřejmě uh, samozřejmě se zavázali k tomu, že učiní všechny kroky, aby se to, byť teda z nějakého zkresleného FTC, ale aby se to jednoduše neopakovalo. No a o necelý dva roky později se to opakovalo. A přišla další pokuta, přišla z Nizozemska a Úřad pro spotřebitele a trhy v Nizozemsku 14. května oznámil, že ukládá Epic Games pokutu za nekalé obchodní praktiky cílené na děti ve hře Fortnite. A ta výše té pokuty není tak drakonická mm -hmm. jako v případě Federální obchodní komise, je to Jenom 1,12 milionů eur, furt přes 20 milionů českých korun, uh, uh, uvádí tedy úřad pro spotřebitele a trhy, že společnosti musí podnikat s maximální opatrností, zejména pokud nabízejí své produkty dětem. Úřad pro spotřebitele a trhy při svém šetření zjistil, že děti, které hru hrály, mohly několika způsoby uh, vycítit nátlak k nákupu, například pomocí reklam přímo nabádajících děti k nákupu položek v obchodě a pomocí zavádějícího odpočítávání nabízených položek, taky tam nějaký hmm. odpočet. Uh, Úřad pro spotřebitele a trhy také zjistil, že společnost Epic různým designem svých nabídek v tom item shopu zneužívá zranitelnosti dětí. Hmm. To je celkem takový jako vážný obvinění, bych řekl, samozřejmě postavený na nějakém šetření, ale Epic se vyjadřuje úplně stejně, schodně jako před těma dvěma lety nebo necelýma dvěma lety v tom případě k FTC. Říká, že ACM, to je ten úřad pro spotřebitele a trhy v Nizozemsku, nerozumí přesně tomu, jak jejich systém a herní obchod funguje. Stížnost prý obsahuje nějaký významný faktický chyby, Popisuje to fungování jinak, než to tak jako skutečně je, a říká Epic, že ten úřad nařizuje změny, které by měly za následek špatný komfort pro hráče. Proti tomuto rozhodnutí se proto Epic rozhodl odvolat, na to vyřízení odvolání se teprve čeká. Nicméně k drobným úpravám už ve hře přece jenom došlo. Od 24. května hráči mladší 18 let neuvidí v obchodě položky novější než 48 hodin a nebudou si pak ty starší moci zakoupit. Odstraní se taky odpočty. A co se týče uh, přímo Nizozemska, tak tam mají hráči uh, mladší 16 let, uh, v podstatě mm, ne omezený, ale nemůžou v podstatě nakupovat uh, v té hře jako takový mm -hmm. a uh, musí to prostě provést někdo, komu 18 let je, nebo má účet, kde uvede, že mu 18, je, uh, 18 let je. Epic taky dodal, že uh, Fortnite obsahuje pokročilý nástroje pro rodičovskou kontrolu který teda mají řešit na straně toho spotřebitele, respektive jeho zákonných zástupců či rodičů, řešit prostě tyhle ty problémy, ale dál se k tomu zatím nevyjadřuje. Takže čekáme na nějaký odvolání, jestli přijde, a uvidíme, jak to bude dál. Každopádně je vidět, že prostě tím, jak ta hra je otevřená jsou náručí jako dost malému publiku, tak tyhle ty monetizační věci, které jsou prostě z hlediska fungování nějakého obchodu relativně jako nezávadný nebo nezdají se být prostě protizákonný, tak samozřejmě v případě těch dětí je to vždycky jako problém a může se to zdát a možná to i tak je, že je to prostě něco predátorského a děti by asi neměly být pod tíhou těchto těch záležitostí. No tak jsme na konci středečního novinkového souhrnu, jak už zaznělo na samém úvodu a to je důležité zdůraznit. To, co jsme vám tady neřekli, je to, co jsme se měli, máme my teprve oficiálně dovědět o novém Assassin's Creedu s podtitulem Shadows. Na no to se samozřejmě podíváme, ty informace najdete určitě na webu a dodatečně se k němu k ním vrátíme v nějakém videu, ať už to bude novinkový souhrn nebo nějaký speciál. Je to tak. Mějte se moc hezky, uvidíme se zase brzy. Ahoj.